Pím. Nazdar psychiatrici, to bylo trapné. Takhle jsem končil videosa, kdy Trimi jedu z Big Bayru, je tam všechno v pohodě. Uvidíme zítra s Trimi Maruška. Důchodeček tvrdila, že brikat nebude. Jako samozřejmě je to její věc, ale pak když bere brikety, které si může koupit a může se mít perfektně a bude se opět parazititi na Žabičkovi, to mě jakoby trošku mrzí. Jo? Samozřejmě Žabička jí dá, pak i noříš. Nicméně Žabička tady mi chce jít na pivíčko a zase si zažadlost. Co ještě zítra? Uvidíme, co vymyslíme. Libor se poměrně hodný, na něj jakoby extra. Viděli jsme Ládička, taky jsme mu něco dali a jinak tam je pohoda, že jo, Zdenička jakoby na pohodu, bude si odpočnout a vymýšlíme, kdo by tady byl v baráčku třeba s Otrandem, protože forma skupiny není a to i řekl sám, Otrandu a jeden pězdiček, takže zřejmě tam jsou nějaký játky, prikulosy, když tam nejsem, takže je tam sám ve velkém baráku. Samozřejmě teď je aktuální 7 stupňů Celsia, OK, kránu bude k nuličce, ale do budoucna, že jo, tento barák veliký pro jednoho člověka, kdyby tam byly aspoň třeba dva, že jo. To samý ale Barry má, že jo, barák sám pro sebe, pro dva, Mládíček, tak tam nikdo s ním spát nebude bydlet. Libor s nikým se nesnese, Jizuška se s nikým nesnese, Maruška se s nikým nesnese, až by mohla s Lábusem, ale víme, že prostě taky ne. Takže tam to je vynizování jakože zvláštní, že baráčky pro dva se tam nikdo s nikým nesnese, že jo. Václavka tady bude sám, možná ten kutloch udělat vedle v tom baráčku, jakože to bych se ještě jednou s tatínkem nějak to vymyslet. Probourat to tam, nebo třeba proříznout, jakože by tam šlo teplo, to ještě necháme stádiu open. Nicméně chlapa, který mi Michalos, shodně mi, že má dva termospasáky, což by to řešilo pro herce, který nemočí, takže mimo kačenky, která by musela dostat plíny lidé, se to jakoby dá. Dobro, šel si do posledčenosti, všechno víme, se udělal a jedeme pim. Děkujeme, naschledanou, bylo to krásné vyžívání, nicméně. Pojď natáčet, zřejmě pak teda odvezu Žabičku. Potom bych jel k lékaři dát ten díl, potom zřejmě pro šášovku a tak do vás. Open. Dnešní scénář je zajímavý. Protein víme, z jakého shopu, dejko, psychoparastnestou, plakatus a rákos. Tak toto mi vezmu tedy lékaři a už zjistím, jaká je situace s Žabičkou. Toto tedy mi je od tatínka stoleček, myslím si, že by mohl být dobrý pro Lábuse, Žabičku. Ale jestli není úplně malej, když tak se tam dá někomu nebo takzvaně se spálí. Dobraž, potom tedy my máme schůzku s my wife a tchýní na hrádku, na houby, zpátky. Pro šášovku oni jedou a já jdu odvést toto. Jedem open! Ty jo. Československý motoráček. Krásné. Tak. Já jsem to vzal druhou stranu, protože samozřejmě všude to uspané. Máme půl desátý. A. Mám zhruba 20 minut, potom odvezu Žabičku a pojedu Hrádek. Zhoubos. A všechno víme. Jo, takže uvidíme, co tady bude, protože bude Ládiček, dostane samozřejmě cigaretky a vajnos. Jo, jinak tohle prostěčku dám asi nějaký prachy. Rozuměl jsem Pěťo, ať má prostě drobáky. Takže třeba jestli bude chtít 200, 300, ať mu tam dojde třeba Barry, ne? Co bude chtít, protože teď tam má úplně to time a jsou tady i lidé, kteří mají pod tělem chapadla. Nemají jenom chapadla, že? Psychopaté dávej. Mají, kdy to se nám nechce chodit. Takže tady prostě denně tágo, normálně, s klidem. Jako to ne, víc, dvojku. Dvojka ještě by říkali, tady nějaké slabé. Prostě je to tady fakt jakože hardcore, takže mu dám nějaký prašulky, vezmu stoleček lidé a ty sleduj dolos. Ups. Když máš srdce zíhle, když nemáš co chlastat, tak si běž vyfárat. Upeč třeba strůdl, postav třeba si komín, ať máš zimně čím. Co to kecám za krávení? Tak, herci zimně dneska půjdou na klasický losfetos na káčko, nebo deňák, nebo huboje. Teď ještě budu asi čekat psychopat, co by třeba jim dal.
Když jsme koukali, jsem opět na nějaké vojenské stany a fakt jakože starší, relativně dobrý, je tam za 10k, jo. Takže uvidíme, tatínek víme, že má kamínka. Uvidíme se, jak chodit, že bude stavět, že jo, Jituška. Zdenička jde do na recreation. Uvidíme kdy. Například to dostane obrovský hodně. Hele, tady mě musí jako říct papírek, jo. Perfektně, to prostě musí být. Obrovský hodně dostali ode mě, tři fanouškové z Mejta, maminka z Deničky, takže prostě ten včerejší nálož jako nedokážu představit, za kolik to bylo peněz, jo. Ono možná třeba za dvojec. Nebo nic, budou lekat. Takže vyprosím to vyřeším klasickým, dám prachy, nebo někomu. Takže kolo. Ať Kačinka mu to jde. A řeknu Kačinko, jestli mu to ukradneš, tak tě vyhodím. To tady jsou furt nový kola. Všichni víme, že to kupujou. Formes? To je Formes? Co ty tady, kámo? To je Formes tady, kdo to tady je? Co jsi ty? Kde jsi tady vzal? My už jsme s tebou tady nepočítali, kámo. S tou Andrejkou, víš, jak jsem zase vysel na práci, takže to je finito. Byl jsem se v hezlu, víš, asi 4 dny s Andrejkou. Byl jsem 4 dny s Andrejkou? Byl jsem s Andrejkou? Já jsem viděl, kámo. My se nepočítáme už, kámo. Jako jsi tady jsi takový. O tom to říkal. Tam je to kdo v té bundě? Kdo to je? To je fanoušek? Jsi fanoušek? Chceš do videa? Ne. Jo? Ti nepraskne, čočka. Ne, čus. Stane se mi, já nevím, jak to udělat, protože my jsme se bavili, že už jsi mě nepočítali. Ty jsi kdo? Pavlov, odkud jsi přišel? Ze Seňku. Ty jdeš jako nějak kolem, nebo? A já dělám tady v tohleto hradě. Jo, tak jsem udělal návštěvo, jo? Jak to uděláme teda toho? Počkej, to jsme nečekali, že přijde Formes. My jsme se už jakoby bavili, že tady s ním nepočítáme všichni. Jakože teď jak to uděláme, že jo? Když teď tady je, jak to vymyslet? Já tu jdu na rychlo, jedu na houby. Kdo to tam je? To je Ondě. Cyklista. No, jedu na houby a odvezu žabičku. Jo, tím... říkali, co jsi to. Čau. Samozřejmě, ty jsi tady nevadil, že jo, ale zase takový, ta Andrejka, to je furt s tobou dokola, vole. Kámo, ty vždycky přijdeš, že jsi šprdeli. Zase jsi rozešel? Je to tak? Ne. Jsi s ní jako? No, jo i ne. Jako jediný, co tě ocenuju, že jsem přišel, že jsi oták. To tě ocenuju, že tady nezůstal, že jsi mě poslal. Co? To tě ocenuju, no, ale já nevím, jako... Co? Cože? Ne, že mě zrovna přišla, že jsi oták pryč, to tě oceňuju, že jsi tady jako víš, že se poradil. Co ty, Zlotran, co si o tom myslíš? O tom? Počkej tady, nechoď mi kam. Já nevím. My jsme jako nečekali, že se vrátíš, víš? Já nevím, jak to má. A co mu je, jak je přišlej? Rodičce. Co mu je? No to mám vidět. To by nějak špatně, kámo? Ty jsi, že úplně tě nepoznávám. Dal jsi si jakoby něco, nějakou píčovinu? Co? Dal jsi nějaký chlas nebo něco si dal? Ne, tak já tě úplně nepoznávám, když se s tou teď bavím, že jo? Když jsi si dal nebo tě blbě nebo co? Co? Ne. Ne, chlastu. Chlastu? Chalil, snu stop. Nespal jsi asi nedlouho? No, pár dní. No. Pár dní. Takhle, já to udělám tak, že se domluvte tady s Jurou. Lotran do té jakoby varák, domluvte se asi vy, že jo? Jo? Takže co ty myslíš? Úplně víc, že nejde vole? Ne, tak já skáču od toho, já bych tam sám jako. Vyfetovaný je podle mě. Vyfetovaný, ne? Ne, nevím, či pan tu němi přijde. Co ty tady mluvíš, Vašku? Co? Já. Cože, vole? Ty jsi mi říkal takovýho? Konfident? Kámo, ty jsi bral nějaký prášky? Tady jsi takový nic neříkal? Ty jsi takový neříkal, ty vole? Ty jo, teď jsi neřekl. Já jsem nic neříkal. Ty jsi neříkal? Jo. Bože. Ty jsi říkal, že můžeš s náma nebo nevíme. Já taky přijde, že se mnou nebo vždycky se mu kecáš na pohodu, ne? Úplně jsi jako, že... Když jsi něco sežral nějaký prášky, kámo, tak to jakože... To je píčovina, ne? A na ten nám stoleček, kdo myslí s Liborosem? Kam na stoleček? Já jsem tě jako vždycky bral... No, já jsem vždycky bral v pohodě. Co mu je, ty vole? Já bych se mohl přišel, přiběh, osi cigáro, odběh. Šel zpátky, tak takhle byl by dvě na střivo. Pak zase vás kára uládička, složil do kára, třeba vůbec nejmenu, že ne?
asi vole padnu. Kámo, ty máš nějaký ty vole v hlavě bludy? Víš? Jak jsi to říkal, to jméno jsem zapomněl. Pavel. Pavel, já jsem tady říkal, že jsi to rozpolcenej. Já se nevím. No, tak počkej, hodíme se tady z toho, če? Já ho mají víc z toho perníku. A to vždycky. Ty? Já ne. A proč to žereš? Kdo to má? Ty se si často se mnou nebavíš a furt tady chodíš, ty vole? To prostě neříkej, že... Co? A kde je, jestli chce na ferovku? Kdo? Ty ne. Tak běž dopěš pryč, kámo, nikdo tady... Koho chceš mlátit? Já se s nimi hodit, hudu, nehaj na babu. Kámo, ty vole, musíš asi pryč. Fakt si něco se sežral, vole, teď už jsi tady nebezpečný pro lidi. Ty bys mi řekl, co jsi sežral, kámo. Mě jsem si sežral, on se tady chce s někým prát a je tady neviditelný člověk. Teď už jako, já se jako bojím, abyste něco neudělal, co? Jo? Tak když tak jako, asi jo, kámo. Mám tě rád, ale přijď sem, až budeš v normálním stavu, dej si do cajku, ale tohle to ne. On se chtěl s někým teď prát tady s člověkem. Pavel tady běžel, že tady nějaký člověk. Teď tady Pavel běžel, tady nějaký člověk, mě úplně vysvětlej. Teď běžel tam, že se jde s ním prát na ferovku. Počkej, já teďka přijdu, jo? Ládiček tam je? Hele! Kačenka je teda u Rikouše. Čus, Juli, ty jsi tady? Počkej, stopni mi to. První u Walkinga na poště. Pak jsem šla udělala si občanku. No. Začne dělat si pro ně mandují. Ty jsi jako co, novou? No, už mi propadla. Jo, takhle. Skoro. Ale to máš za chvilku. Ale on tady Pavel mě úplně vodný, on se chtěl tady s někým prát. Já nevím, jestli ho Češi. Ten Pavel se chtěl s někým prát, jako by neviditelným člověkem. On podle mě měl v sobě nějaký fety. Tady furt chodí. Někdo chodí. To je ten Pavel. Pavel tady on běhá. A jde pryč, tohle to ne. A už ho tím, že já... Tak ty jsi to bylo jako, že aby jsi vzal... Já jsem přišel, tak ho kouká. A pak řekne, pojď na ferovku. A tam jsou jenom stromy, ne? No. Tam je nějaký fet. Já jsem taky, že tě neviděl. Ale takhle to já... Tady já ho... jsem sedm, tady furt nikdo přenou bravo. Ale tady je takový stoleček, jenom se podívej. No, vy si myslíte, že nehodil lepšejc? To bylo no. Jenom vy si myslíte, že nehodil lepšejc, jo? A za chvilku pojedeme tady, jestli chcete vzít, no, protože no. Já musím pak jít na houby. Je jako by hodně malej, takže jenom jestli myslíte, to je asi moc malej, viď? Není moc malej. Ty jsi tady malý stoleček, víš, mě napadla. Není. Máš to akorát. Jo, ale jakože nižší je trošku. To nevadí. Tak ho tam, tak to počenžujeme ještě teďko klid, jo? Nemusíme teď. Tak já pak udělám. Počenžuješ mu to? Já toho. Pak to udělám. Dobro, tak tady náš toleček, jo? Pak to vedem. Jo, já tady ještě za Liborosem a za kouk za vám přijdu. Někdy nechám tam takhle, no. Jo, a pak se tady počenžuješ, jo? Ti to uděláš. Říkal mi Mojča, že mi pěk chválíš. To hlásil, ale přišel k nějakou. Vy jste to neviděli? Viděla. Takhle zkroucený nějaký. Tady byl pro vodu, jestli mám, nebo co. No protože po fetu se chlastá voda. To nevím. No já to vím. To oni na tady těch, jak jsou takový ty, jak tam dělají tu, takže jdou ty extráze, tohle furt nepijou vodu. Tam stojí voda třeba stovka malá, protože oni nekupujou chlast, jo. Honě, extráze nemůžeš chlastat. No, on je tady úplně jako živá, úplně vzola, jak vypadá, propadl nějaký. Hele, já nezadej, budu se na zakouku, půjdeme tady, jo? Jo, já ty zakouřím a půjdu pomalu. Jo, Mariško, tak jo? Jo, pokaždé, až přijete, tak jak potřebuji. Jo, dobrý. Ty, ten je, vole, hardcore. To ne, to musíš jít moc do činnosti, Pavel, to ne. Hej, blbos, je tam ještě Pavel? Odešel? Tady vyfotovali, že zapojí Německa. On se tady chtěl právě, on se rozeběh, že se tady bude prát s nějakým, snad tě nebude ničit auto, ale nenapadne mě ničit moje auto. Jo, on řekl, že to bude, že bude na babu, ne? No, ne, že jsme se. No, viděl jsi to, kámo? On říká, na čo, že půjde. A to teďkon vlastně i se z důvodu, kvůli tomu nechodí fanouškové, když uvidějí takového člověka, no, tak se tady prostě budou bát. Tady chodilo víc fanoušků, fakt jakoby hodně. A když vidějí takovýhle blázna tady, který je vyfetovaný, a on pojď na ferovku a tam šel, rozdělej se do stromu. Já vím, já jsem to viděl. Hotovej, končí, finito. Hele, já si myslím teda Otrando a ať sem přijde už jakoby kdykoliv, tak bych ho sem už ani nechtěl. A víceméně tady... Ale jako můžu to odsouhlasit jako kompletně? Ne, to je tvůj barák, kámo. Já jsem pro, když jsem ho viděl, ať sem nechodí. Podle mě je jakoby nebezpečný už takový pro všechny.
Jako nevím, co budu brzdit palici, ale říkal, že jsi konfident a já jsem tady nebyl. Já jsem konfident. Ne, že jsi neřekl, já jsem tady, kdyby jsi tady nebyl, no. Tak on se tě napálí. No to já vím. A on to je veliký chlad, takže co bys udělal? Já bych neudělal nic. Maximálně, že bys se zbránil nějakou píčovinu nakonec, no. By tady byl ještě průser, záchranka, kdo ví co, že jo? Já jsem už ho nějaké viděl. Honďo, tak ty víš, asi víme, o co se jedná, ty jsi trošku jsem zainteresovaný. Ale hodně, ne? Ale ještě tak nejsme debilové. Tak to tady vidí i normální člověk, že... I like vidí, že to není normální chování. On se ani nebavil a najednou... No, už jsme se ho ptali, kde byl tohle. No a co říkal? Ne, nic. Jak to je dlouho? Já nevím, kdy tady lítal. Ráno, už to ráno přibyl, já nevím o ničem. A spal kde? Tady někde, stěle? Ne, tady jsem přišel, něco tady, že Andreo, měj se. To úplně vyřízený. Možná jí hledá asi. Úplně vyřízený, tak já vyřeším Liborosa. Ty vole. Musný pocit s něj mám, jakoby, víš? Jo, 9 hodin vlastně jsem vstal, to už tady byla. Nevíš, to budeš očekávat. On si šel provodu tam, ale... On je provodu, on Andreo ještě něco. To je takhle retardovaný, teď vyfetovaný, že vyzal třeba sekeru a co ví do tebe? Na nádraží mě bezdůvodně napad, jo. To už není to tak dlouho, to je někde... Nebyl, nechceme ho tady. Vyfetovaný se na něj, já jdu. Ty vole, fuj. Jo, už to sklidně, jo? Jo, tak OK, perfektní. Tak, já teda jdu na sečku. Malička ty, co to jsme za kolo? Ty vole, ty jsem musel řešit pana Formese, který byl vyfotovaný v západě Německa. Jo, Kačenko, ty tady byl Formes. A on byl úplně, on prej, víš, jo, ty jsi to neviděl. Jdeme na férovku, a jako, se mnou, s tebou ne. A běžel do stromu, že se jde s někým prát. Ježiš. On viděl fiktivního člověka. Ale brutálně. Takhle úplně, že tady ráno běhal, bo po čtvrtý den tady běhal, scháněl Andrejku. A pak ráno byl ještě u lávu. Andrejka tady nemá? Protože je vyfetovaný brutálním způsobem. Ale já jdu na houby, takže pokud by něco potřeba, no, takže bychom to vyřešili možná finančně a že by tam někdo domá nohy. Počkej, ty moc, máš, ty jsi ochrnutý. Já už jsem dneska byla pro víno na kole. Takže bychom to vyřešili. Ona, kdy má u tebe rukavice? Ne, to je jedno, to je taková zima, když jedu na to. Já odvezu žabičku odvezu... Na pro důchod. Maruška, nebyla to zatím blikat? Nebyla. No zatím. Poslouchej mě. Ano, povídej. Já šukaj Vyškolce. Vyškolce, na houby, na Hrádek. Potom, žena pojede pro Šášovku, já odvezu ještě jeden díl na Užovku, ten má se horočku. Takže bychom to vyřešili nějak, chceš nějaký prachy? Já jsem něco i rozuměl. Ten mechanik je furt nemocnej, ne? Hele, a ty Šášovku tam budeš nechávat třeba po obědě? Teď to ne. Ještě nechce, teď má jakoby poubítku chodí, na půl 12. A pak ti tam necháme třeba zkusíme hajat. Já jsem to taky takhle řešila, co dám. No, co je potřeba, co by bylo třeba? Brčila. Ne. Co je potřeba, povídej. Já vždycky zajedu. A co ještě? Já taky byla, tak bych tam nějaký prachy, já jsem to rozměnil. Ani tam musí skočit, protože já musím odvíct lábuse. Skočíš mu tam pro něco? Jasně. Tak si řekni kolik. Já nevím, kolik mám u tebe. No hodně, jsi nedávno bral. 500. To jsem rozměnil, teď jsem si myslel, že dám míň. Teď jsem myslel, že dám třeba 3 kila, že jo? Protože... Jak 3 kila? Tak jestli, já nevím, vajenost tady vidím, takže si koupíš dva vajenosti a... Když 500, já ti koupím nějaký hotovky. Protože... Počkej, tady je ten mistr to, keše. Vím, že minulé ty litry lítaly dost hodně. I u tebe skončilo pár litrů, Kačenko. Aha. 6 000 v pondělí bral důchod a v úterý měl minus 6 000. Minus 6 000. Jenomže já jsem, on mě jenom pozval na večeři. Kam dá ty peníze? Měl minus 6 000. Já jsem nic nevzal. Ale kam dá ty peníze? Dobrý, tak třeba utratil něco, si koupil jídlo, tamhle tohle, cigarety, nějaký kraviny, kdyby třeba dvojku utratil, dejme tomu, ale kam dá tu 4? Když on v úterý, já jsem přijel z Egypta, on v úterý měl minus 6 000. Já, tak on mě pozval jakoby na oběd. No, to jo, to jsem jo. To jsem jedla všechno udláková. Ale pak se tady chodili s litrama, pro to chodítko se dávali peníze, si to měl 400, litry zdaný lítali s duchem. Alešku, tak to promiň. No. Aha, to šla. No to ne, to šla ženčelata. 400 se tratili, chodítko není, a litry lítali. Já když jdu, tak můj skyřík odevzdám. Já vím. Je to tvoje Liboros, takže jako když chceš nutně 500, já ti to dám.
záleží na tobě. Podle mě to kravina. Platila pokuta. Jo, jo. Hala, ti ukážu, kolik máš, sleduj, jo. 2, 3, 4, 5, 6, 7500. To není žádná hitparáda na to, že jsme po duchu kolik. A my myslím, že se bral 8. Samozřejmě si koupili tady ty rovery, tady ty věci si kupovali, tabáky, tamhle už jako, ale není to žádná úplně extra paráda, že jo? Takže já ti dám. Ale ne, já bych mu to... životě nic nevzala. Ale já nemluví o tobě, ticho buď. Samozřejmě to je lepší než druhý den minus 6000 tam bylo. Já jsem si měl u něho 5100, že jo, když jsme na tu ubytovnu. A bereš prostě, já nevím, 11 drobák. 70. No, takže tam fakt jako, že 6 tisíc bylo v trapu. Je to jedno, já ti dám třeba 500, jako samozřejmě to jsou to tvoje prachy. Jestli chceš 500, tak já ti dám 500. Já mu budu... Kdo to je za... Formes. Co Formes? Nikoho nahání za to. Ježiši, má. Co kámo? Ty vole, to opustí tady. Co kámo? Řešíme tady situaci starý. Jakou? Pojďte, jakou, no. Jakou? Jakou situaci řešíš, nebo co? Ahoj. Čus, ty jsi odešel, víš, že jsme svou kecali před chvíli? Já vím. Chtěl jsem sprát ale s fiktivním člověkem. S fiktivním člověkem, jo. Chtěl jsem sprát s člověkem, tam byly stromy, kámo. Chápeš to? Tak já nevím, že jo. Teď tady byl, a že jsi s ním prát. A já no. S kým? A tam byly normálně jenom stromy, kámo. A oni se tady už boje, tím, tohle je to jako, že zvláštní stav. No, že jo. Si prostě, kámo, sežel nějakou píčovinu. Mně přijdeš takový pohublejší. Jo, já tady zavřu, jo, jo, jo. Tak máš to, jo? Všechno vyřešený, jo? Kámo, fakt jakože... On se vrátil, kámo, ale on... Dobrý mi nemělom na kámo. Jo, on jako by nevíš, že tady teď děláš, že jsi byl, tyjo? Tak mi ukáž. Ty jsi tady byl, kámo. Chceš to ukázat, nebo tomu nevěříš? Ty jsi tady byl, chtěl se tady prát? Tak můžeme jenom říct, že on se vrátil, on mi nevěří, že tady byl a chtěl se prát s nějakým člověkem, který tady neexistuje. No, kámo. Já ti beru jako, že bral jsem tě vždycky v pohodě týpka, teď jsi sem přišel, ani jsi se mnou nemluvil a tamhle jsi se rozeběh proti ládičkovi, nebo jakoby baráčku, a pojď se mnou prát, teď tady byl, je to 5 minut. Ty jsi něco sežral, kámo, ty vole, ty jsi něco sežral, nějakou pí, ty jsi sežral nějakou kravinu, a oni si tady boje, abys tady prostě už nebyl. Ty jsi byl vždycky normální, jsi, poznám, když je člověk slastanej, ne? Ale tohle to je moc, chceš litry? Tohle to je moc? No, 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 ne, dobrý. Fakt se ti jako vidí toho, ty vole, dokážeš se to vejít tady kontrolovat, ty vole. Ty jsi, jo, s tím jsi chtěl zprávat? Jo, s Vaškem, no. Jakože tady naskočil, jakože je konfident, až jsi tady zpět, Matej. Víte, 5 minut! Je to 5 minut! Co se ti stalo, Pájo? Tak tam mají trochu... Jo, něco dál, něco si sežral, kámo. A co se ti teda stalo? No, jsi si skáňal tady Andrejku, tady vůbec Andrejka nebyla. Jednou tě scháňala. Po půl čtvrtý si scháňala Andrejku, kámo. Co se ti stalo? Cože? Jsi dělal si nějakou kravinu, kámo. Já nevím, jak to dělalo, to z něj může vyprchat. Já jo. Dělalo to může třeba vyprchat. Takže já nevím, jak se dělal nějak. To záleží na tom. On je jakože, co teď? Jako? On je jakože najetej, takže on musí být v pohybu, že jo? Já musím jet, kámo. Já musím jít do hajznu. Protože co se ti stalo, tak jsem trochu byl, vždycky jsem byl hovorný. Nedokáže kontrolovat svoje jednání chování, protože má v sobě ovlivněno nějakou píčovinu. Víš? Tak už fakt neznám, co ti je. A naopak já jsem vždycky znal úplně v pohodě, víš, jakože když jsem potřeboval, pomohl mi. Především. No, jo, vždycky jsem asi mobil. V práci fungoval a přijde prostě tady jako rozdívený. Já teď nevím, jestli aby tady můžeš být, abys tam nějakou kravinu, kámo. Takže bojí. Ty jsi na mě nastoupil ani, že jsi si ubrá. No jasný, no. A pak jsi se rozabit tam, že jsi si ubrá. Ty jsi to nebyl. Dobrý pájo. Tak pojď, dáme na férovku, já co ty vole. A tam stromy, ne? Jo. To je píčovina. Ale proč, tak jsem vás měl trošku mluvit. Nebo... Ne, dejte mu někdo, chceš limonádu si napít? Potřebuješ limonádu si dát nějakou? Já tam, co? Limonádu si tak prodáš, počkej, já si budem si tady ládíček. Kámo, hlavně tady nic nedělají žádnou kravinu, já musím jet, ty vole. Víš? Ládiček tady není. Není. Že bych ti dal aspoň limošku, jo, máš limošku, jak se napij limošky, jo, napij se limošky. A já teda musím jet, tak jako, máte dobytej telefony, máte do barbanku?
Máte ještě, máte vybitou parvanku? Mám kam ji nabíjí, ale ale tu moji, jak jsem dával, tady. Tu bílou, to jsme ti dávali, to jsem ti vracel. Ne, to jsem dával toho večer o Trandovi. No, my jsme, počkej, my jsme, ale je tu bílou jsem dával o Trandovi večer, tu 20. Večer. Je vybitá? Počkej, no, tak to jedno. Je vybitá? Musíme to. Jestli vybitá, tak si nevím, stopni mi touto, kdo je tady hraje? Kde je Andrea? Je tam Andrea? Není tam Andrea, vole. Jo, je prázdná. Máte jí do telefonu, kdybyste dobili, já budu teď tady třeba, bych tady mluvit za chvilku, protože jdu na Hrádek. Je to, jo? Je prázdná? Je, dobrý, tak mi to dej, já pak to zase dobiju. Ale počkej, že ty jsi takhle, ty jsi sem přišel s Andrejou a Andrea tam na tebe čeká. Kámo, není tam Andrea. Nebo co? Ztratil, no to je nechlad. Jo, tak my jim, že mi postaráme. Prosím tě mě někdo, máš tam na to někdo být co? Dobrý, hele, tak nějak se zkus dohledat dohromady, jo. Teď prostě jsi ve stavu, že stejně se mi tady budeš vracet, já musím jít pryč. Jestli si dáš limonádu, jestli to nějak pročistíš ten organismus, já nevím. Andra tady kámo není ani nebyla. Tak jo, hele, když tak něco zavolejte, jo? Jo, jo, jo. Já tady budu poblíž 10 minut, tak přijedu. Ty vole. Tak to je hotovo, ty vole. Hele, já jdu, jo? Já jdu. Teď tady je, kdyby něco u mě prozvoní, já tady budu za 10 minut. Jo. Protože já když uvolím, stejně přijde za 2 minuty. Protože tady sedí Andrea u silnice. Je. No nesedí, on je úplně vyřízený. Úplně vyřízený. No to přehnal trošku s tím fetem. Vole, co ty tady s nima vole řeší, doufám, mi to nikoho nenapadne, vole. Tady sedí Andrea, ne? Kámo. To znamená, že když ho vyhodím, tak on se přijde za 5 minut, protože vůbec si nepamatuji, že tady byl. Takže lidi, vidíte, jak fungují fety. To je hnus fialovej. Ten člověk tady prostě, teď ho asi tady jako řeší, to je kravina. Ak se nějak probere, tak mu prostě musíme udělat pápa. Toto je fakt hardcore, takže žabičko už tam čeká. Já tam hodím a jdu na houby. Protože jsem se domluvil s ženou. Kolik je? Akorát to stíháme. 55, 5 minut, 10. A máme zhruba hodinku, pak jdeme pršá chvilku, je to dneska hodně. Mariška ti nedal blikat. Andrea tam sedí. Vole, ten je hotovej. Já bych ještě bral, že by tam nenastupoval na fiktivního člověka. Takže dnes ten viděl fakt jako, že A1 pejdeček, vole, kořena, který má v sobě nějakou hnusnou kravinu. Fakt, to je pro vás odstrašující příklad. Tenička říkala, že se nějak poladěj, ale jakože... Už jdu! Já jsem se tam malinko kousnul zase, on se vrátil, že jo? On se vrátil a tvrdil, že tady sedí Andrea. On má telefon, jo, volal, jako no. Když schání, on je úplně... Tady není, no. Úplně vyfetovaný. Já, co teď mám dělat, když já vyhodím, tak on se stejně za chvilku vrátí. On se nepamatoval, že tady byl. On se nepamatoval. Kdybych věděl, že to máš odevřený, tak jsem sadl. Neměl. Běžíš se k druhé strany a tady mám plno věcí. A jdeme na houby. Perfektní, ty jo. Jdeme na houby, na Hrádek, víš, takže kdyby se něco dělal mě, prozvoní, já tady budu v tuku letu. Vím, že jak ho vyřeším? To budu se vyřešit, jakoby... Ty moje lásko vyhodit, ale on se nebude pamatovat. Chápuš to, že on se nepamatuje? Protože je světovaný, kurva. Co sežral? Nevím. Ten je úplně vyjetej a chodí. Teď chlast toho vodu. Tak jak to dlouho může trvat v něm, když to pomine? Hodinu, dvě hodiny. Já beru taky prát. Čili Libro si jim dal peněženku, mám. Jo, počkej. Jo, Libro si mám peněženku, dal jsem mu prachy. Už zase Kačenka tam čuchá peníze. Já jsem udělal 300, Kačenka, dej mu prý 500. Kačenka mě říká, dej mu 500. Ona je u něj, ne? Jo. Už od rána, když jsem spolu. Dej mu prý 500? Ona mě bude učovat, co já mám udělat, jich dát 500. Minule za jeden den, kdy byl jsem minus 6 tisíc a samozřejmě to má prostě Kačenka. No vždyť jo. Když pro ruchod s ním, Kačena s činčelatou. No vždyť jo. A druhý den jsem přijel a on je u sebe bůru. 500 a bral 1100. 6 tisíc a neví kde. To si myslím, že ještě byla ta Andrea, tak to bych to úplně hajzlu. Jak on mě volal, jestli tady může být Andrea. No to určitě. No, ale on, já ho tady jaký teď nechci. Já taky ne. Jak to ti řešíš, že je vyfetovaný? Když ho vyhodím? Převrátí se lidé. A neví nic?
Ne. Takže já jsem trnu, aby tam něco nedělal, protože právě, já budu na hrádku, když mi zavolujete, budu chvilinku, ale to zase, když někoho napadne, to je otázka sekund. No. To není jako, že budu čekat 10 minut. Chtěl napadnout toho Václava, víš? Jo. Něco prý. Co to říkáš, konfident? Kdo je? A už to není zpět má. A pak se rozeběh proti baráčku, jakoby ládička. Že se vyprát s někým, kdo tam stojí? To je hrozný. Minule, když jsi byl na houbách, něco si našel. Košík a půl, no. Tak rozkrou ještě. Jo, jo, tak se podívat. Já pak odvezu tady ten plech na Úžovku, ten má zase horečku. Hele, už to mám tam přes 2 měsíce to auto. A už jsem dal 40 000 záložku. To je peněz. No, napiš to. Je tady někdo normální, kdyby to opravil v nějakým normálním časovým sledu a ne za 2 měsíce a ještě není hotový. Má to být tady s technickou, ale to má zase horečku. Zlomil si prst, teď horečka, co dostane z 2 třetice. Tak já to mám akorát, oni tam budou zhruba v 10-10, takže vás akorát vyhodím a pak jedu to vyřešit. Jo, a pak jo, a pak ještě, jo, pro Šášovku jede žena. Šášovku, máme to takový teď jakoby zamutalý trošku. Tady u autobusáku ve školce. Jo. Jak je starý autobusák? Jo. Chodí do školky. On je zabička, ráno si ji nechtěl. On je spal v sedě. Spal v sedě. Tak vy si dáte co? Pivko, jídličko, jo, nějaký? No, něco si dáme. No, říš, má volno? Nemá, tady v práci nemá, asi. Má, nemá volno. Ten by tam ten taky... Ten do práce. Přicvak, že jo? Přicvak by se tam taky. Jo, jsem se formesem, ještě bych tady pak jel ještě jednou odpoledne. No, nevím, oni jak mají dobitý telefon, jak si snad prozvonit mi něco, ale... No co s tím s takým člověkem? Oni jsou hyperaktivní a pak jsou jako z gumy, když ho řešíš, tak on nezná bolest a ani se ho nepamatuje. To se pamatuju, jsem řešil ještě u městské policie výjezdovka a byl měl 60 kilo, my jsme ho tři mohli zvládnout. On byl jak divoký chvajec. A by nic nebylo. Páně lítal. Jo. Chuck Norris, lítal Chuck Norris. Takže co, dáte si obídek? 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 Jo, obídeček nějaký. Tam mají menu, jakože nějaký? Obídek. Tam je to bude. 4 jídla. 4 jídla tam mají. Co tam? Jo, kolik třeba stojí takhle oběd v menu? Tam vůbec... 128 korun, 130 jídla. Ale to je bez polívky? S polívkou. S polívkou? 130 s polívkou to by šlo? Na dnešní cenu, ne? Jo. Víš? A porcičku dobrou? Jo. Jo, tam dává pěknou porci. Doporučujeme. To jo, to je dobrý za 130, to jako jo. Co, jak si budeš dneska uvařit jídlo? Ten už neví, co je dovolená. Tam maká furt, ne? No, ale tam sám, víš? Jo, ten formě se dneska fakt mě dostal. Já jsem přišel, on se samozřejmě ani nebavil, ale to měl trošku jako i skřivenou hubu, jako. Jo. A říkám, co ti je? Pojď vykulený, propadlej, ten doví, jak dlouho nespí. Dej tam noci zase. To on tam chodil? Sekali dřevo a... Kdo ho tamhle přitáhl, Lotrando? Já nevím. Já to vím, že jo. A jo, jo. A teď s tím fanouškem šli něco koupit, že jo? Ten byl fanoušek, že jim něco koupí, tak Lotrando s ním šel. Vyhodil? Měl? Tak to nechal si, teď je asi unavený. Tak samozřejmě, když viděl fanouška, že fanoušek jde něco kupovat, tak jsem rychle šel, aby mu řekl, co má koupit. Takže to vidím, že to bude vajnost. Vajnost, cigarety. Určitě jídlo, jak po mě chtějí jídlo. No, těžko. A oni po mě chtěli už jídlo. Ale pak po mě chtějí vyměnit stravenky na jídlo, abych jim dal peníze. No. Ale chtěl, abych jim dal jídlo. Tak on chce vyměnit stravenky, za který si může koupit jídlo. A chce peníze. Můžeš zase jenom k benzíně, tady to nemusíš. Jo, to, no, jo, perfektní. A jdu na houby, takže. Já si dojdu pro nás. Jak tady budete dlouho tak? 2-3 hodiny? Já vím, asi tak to. Nějak. Víš, tak pojedeme pojedem pěšky nebo... Pěšky? No, jo, vlakem, busem. Já jsem si koupila lítačku. Takže, aby tam taky projdete. Já už jsem řekl, jo? Jo. Já tady projedu. To můžeš. A ještě zavřínu. A ještě zavřínu. No to. Máme 10 hodin. Tam má odebřeno. To tady víš, to vím, tak dojdete si ten kousíček. Dík jo. Dobro, tak když si třeba zavoláme, kdybych třeba žil, tak já bych zavolám, když půjdu řešit třeba formese. Jo. Když ne, tak nějak se dopravíte, jo. No. Pane, chválíme, že už nebude blikat, víš, od nás. Dám ti medaily
ze zlata. Tak čus, užijte si, čau. Není zač, peníze nepotřebuješ? Máš jo? Tak jo, čau. Tak jde, to jsou stavy, vole, aj na pevězdiček. Doufám, že se to natáčí, aby se to viděli, protože toto fakt je víc než masakrovní. Fakt jako, že fakt z toho člověka nemám dobrý pocit. Jako kdybych tam byl, jak si ho samozřejmě zvládnu u kočíru, ale herci, hlavně si na Václavku, že zbytečně. Andrej uvidí, tyjo, takže teď jste viděli prostě člověka, který je absolutně mimo. Já jdu Hrádkos, buď to nechám open nebo close, je možný, že prostě to ještě dneska budu řešit. Už bych Hrádku jsem ještě stavil možná, musím pak ještě odvíct ten plech. Tak já tento video snad uvíču a zde myslím, že stavím Hrádku, jaká je situation. Takže bingo.